Počkej, já se uštěním. Aha! Vám ukázat naše nový kola. Ale bohužel je tak hnusně, že je neuvidíte. Teď mi naštěla do nohy, do... Nazdár! Vítejte u dalšího bikerského videovlogu pro začátečníky. O začátečníků. Co vám budeme povídat? Jsme na Klínovci. Takže tady krásně. Teda, když sundáte to oranžový, tak už to krásně není. Ale krásně. My jsme tady ne jako proto, abychom... Ne, tak mluv k čertu a nekoktej! Že vyhledáváme tohle počasí. Pokud si to o nás myslíte, tak ani tak ne. Ale my jsme tady proto, že jsme si tady po sezóně z půjčovny koupili nový bajky. Montaker, Foxy a Duna. Všichni musíme vymyslet přes dívky, protože naše stará Merida se jmenovala Mrda a Norko se jmenovalo Norek. Tak nám klidně do komentářů napište přes dívky, no a my jdem drandit. Jedem drandit. A se to nenaučím prostě. Nazdar po druhé! Včera to nějak nevyšlo na Klínovci, protože bylo hnusně. A tak jsme dneska vyjeli vyzkoušet naše nové bajky. A je... Na špindlu! Zase hnusně. Protože tady je mnohem líp. Tak to ono. A co jsme to chtěli? Jeli jsme něco? Jo, mohákli jsme se včera v Ride Hardu, hele, do novýho O'Neillu. Takže děkujem. Děkujem hlavně za to, že máte chlapi v Rideharu takový super přístup a chováte se k lidem. Tak, tato reklama nebyla honorovaná. Nebo možná jenom maličko. Skočte tam. A jedem drandit. Jedem drandit. Dobře. Nejdem, ani nejedem drandit. Změna plánu. My jsme teda teďka... Vyšej na mě. Bych se ušpinil. My jsme teďka zadrandili. Parádní počo, můžu jenom zprostě nadávat. Ty vole, ne, teď mi nastalo do nohy, do prdele. Je. To do toho videa dáme, už nic nemáme. A jak jsme zase dali? To jo, máme nový kalhoty a rukavičky. A i my jako vyznavači fakt špatného počasí musíme usoudit. To je humčus. A my jsme vlastně vám chtěli poděkovat za 300 odběratelů, takže díky. Děkujeme. Odebírejte, jsme fakt rádi, nebo jak jste říká. Má to smysl. Přesně. Máme zpětnou vazbu. Jako si řekl špinavá. Ale chtěli jsme vlastně jako k těm 300 odběratelům, 300 odběratelům, třeba tady se hecnout a udělat nějaký drop, ale... Takže jsme si řekli, že vám ukážeme naše kola, naše nový kola. Tak, bike check. Bike check. Začneme čím? Co jsme to koupili za kola? Tak, já jsem si pořídil takhle Mundraker, španělská značka. Je to Foxy 29 R Carbon. A hlavně je červený. No to je základ. Barunka. Já jsem si pořídila speciální kolo, který se jmenuje Baru. Je to taky Mondráker. Mondráker taky. Koupili jsme to Yeti, protože na nový bychom se v životě nezmohli. To z půjčovny a Klínovci, tímto děkujem za super přístup. Tak tak. Dobré, fakt. Takhle by to všude fungovalo jako v O'Neillu a na Klínovci. Nebo na tenovalském špičáku. Hele, byl hezčí svět hnedko. No. Tak pojďme pokračovat. Odpružení máme oba dva od Foxe. Od pana Foxe. 630 průměr. A je to nějaká float. Nevím, fit grip, tajlec, něco. Ale naštěstí to nemá žádný nastavení, žádných jako expanzí, kompresí nebo co. Je tam prostě jenom rebound a sák a hotovo. Barunka tam má jeden token, který jsem mi včera vnutil, já jsem tam nadspal 4. Jeden teda vyndám už. Nejdu na 80%, tak jeden vyhodím. Tlumiče. Máme taky od pana Foxe. Je to nějaký DPX2, nevím, prostě je to tlumič. Jelikož je pod zadkem, tak si nevidíte. Co mám za kolem, a jo, Mondraker Dune. R. 27. Mám 29. Pláště necháváme, co jsme měli, to má zadu DHR-ko vepředu, pan Asigai. Aby nám měl doházet kameny do cesty. Enže, já jsem teda tady vyzkoušel tentokrát novej Michelin DH34. Tak uvidíme, jak se bude chovat. Zatím jsem mojel jednou, tak nemůžu říct zkušenosti. V Žehansku máme SRAM, Baru má GXO, já mám NXO. Já to víc ničím, já potřebuji mít kvalitnější. Přesně. Převodníky máme naše oválný.
Ten. Absolute Black, nebo jak se jmenuje. To ani nevím. Penály jsme nechali naše starý dobrý Dejty, který mají takhle vysoký piny. Takže když tam tu nohu dáte blbě, máte prostě smůlu. Jsou to horší než SPDčka. Tak, no. Představce máme 35 řídítka, ty máš 780, nějakých 800 a nějaký asi milimetr k tomu. Grip je Ergon. GE1 Evo. GA1 Evo. No a Barunko? Jo, zdvihy, ty máš 170. Já jsem. A vzadu taky myslím 160, 170, já mám 160, 150. A to nám stačí. To nám stačí. A brzdy. Ty máš ty sramácký nějaký, ty sram guide nebo co? Jo. Kotouč 203 vpředu, 180 vzadu. Já mám stejný průměry kotoučů, jenže přední mám M520 Shimano. A pravou, zadní brzdu, hele, mám Deorku. Já jsem pořádně brzdí. Pak je důležitý, hele, hrávky DT Swiss 1900. Musím přečet. Přesně. Náboje. Máme, než se vystřílíme. Hele. To je zvuk. To je zvuk. Parádní, jako čmelák, jako čmelák. Aha, já tomu říkám Robert Chody. Tohle z kopky, já mám 150, ty máš? Já nevím. 30, 40. Prunka má tohle z kopku, no, to je zásadní. Stačí mi to. Sedlo, je důležitý. Co ty máš? Já mám pěknější sedlo. Pěkný. No a teď asi to nejzásadnější ze všeho. A to je ludský nuc. Nebo blatníček pod sedlo, který jako funguje super? Jo, můžu už vypět kameru a ukážu, jak funguje super, jo. Tak, blatníček, jo. Blatníček úplně na hovno, ty jo. Ty jak na hovno? Koukej, kolik toho pochytal. Blatníčky jsou pro silničkáře. Ještě co proti silničkářům? Ne, to byla legrace samozřejmě. Přesně. Jsou taky bajkeři, jsou trochu, no jsou to taky bajkeři. Hold mají upnutější trenky, no, to je jediný tak, rozdíl. Tak, to je jediný rozdíl. A co bychom tak ještě mohli říct? Tady mám kakanec. Jsou to pěkný kola. Jsou to pěkný kola, no, řekněte. Hezky tady jezdí. Tak jo. Je nezapomeňte. Když my. Něco. Tak vy. Taky něco. Tak čus. Čau. Tajemství duše. Ne, naší duše. Ale tyhle duše, ta byla v předním kole mýho kola. A něco je vevnitř. A my nevíme co. Nebo víme, jaká prostě vložka, ale no. Každopádně já typuju. Co jsem typoval? Žlutou. Žlutou a ty jakou barvu? Oranžovou. Oranžovou, že? Oranžovou, já myslím, tam je oranžová vložka. Tak se pojďme podívat. Já přemýšlím, jak udělat záběr, aby... Prostě budete mít bordel v záběru, no. Tak jo, tak jdu si proříznout to bude. Není to proti tý ruce. Ty vole. Dej mi to. Ty budeš točit, já budu řezat, jo? Vytočíme si role. Ach jo, vytočíme si role. Tak jo, musím vytočit role. Tak já nám blízký záběr, teď ho mám říznout. Šedivý. Je to šedivý. Čekal jsem víc teda. Já jako. Taky, no to je dost nuda. A co to je jako? No jaká vložka. Vložka. A já si myslím, že ta pak může být jako v bezdušáku. Napište nám do komentářů. Na co to je? Někdo víte, jestli to je jako klasická vložka, co prostě pak můžeme dát do bezdušáku. Hele, to takováhle, můžu svítnout úplně. Taký nápis tam. No, je to prostě tuhý. Takový jako, to tak Mirelon, akorát ne dutej. Tak do komentářů, jo? Co s tím dělat, jo? Tak třeba můžete s tím dělat tohle.